Té noci panovala dosti značná tma, takže jsme se nesměli více než tak 10 kroků od sebe vzdalovati, abychom se nestratili. U závory zastavím a povídám, jsme na místě, za závorou jsou již bavory. Dále povídám, že jim přeji hodně síly, zdraví a hodně štěstí. Já po jejich odchodu počkal ještě malý okamžik na místě a čekal, asi za 2 minutky slyším halt, Verda. Akcia Kámen bola veľmi bezprecedentná akcia a diabolský plán štátnej bezpečnosti. Tahle akce spočívala ve vytvoření falešné hranice, na níž byli přiváděni vybraní uprchlíci pomocí falešných převaděčů agentů STB. A ti uprchlíci se domnívali, že jsou už na německém území, v americké okupační zóně, že jednají tedy s americkými důstojníky. Byli uvedeni do vlastně situace, že už jsou v bezpečí a můžu pokojně povedať, že s akými druhým prenasledovania sa v Československu stretli, aké odbojové akcie uskutočnili. Potom tito uprchlíci byli z nějakých důvodů formálních, že jim třeba, že se jim nevěří nebo tak dále, byli předáni jakoby naspět a dostali se prostě do vazby státní bezpečnosti. Totalitní režim nemá ve svých počátcích pevné základy. Komunisté musí svou moc upevňovat postupně. Důležitým nástrojem se stává vznikající státní bezpečnost. Její představitelé se ve svých akcích proti vlastním občanům postupně stávají stále odvážnějšími. Výsledky druhé světové vojny predurčili dokonce aj dnešnú realitu, v akej žijeme. Tie územia, ktoré boli, keď to zjednodušene poviem, oslobodené sovietskou armádou, tak tie sa dostávali do ich záujmovej sféry vplyvu. Československo napríklad odmietlo Maršalov plán a pokračovalo to ďalej, pokračovalo to enormnou snahou komunistov získať moc. Tehdy před úrodem 1948 pro komunisty ta situace byla vlastně složitá v tom, že oni museli využívat některé legální struktury. Co bylo důležité, tak byla určitě postupné převzetí bezpečnostního aparátu, likvidace toho předválečného pod záminkou tedy jeho větší transparentnosti a lidovosti. A vytvoření teda nových složek, existoval zemský odbor bezpečnosti, který byl vcela v komunistických rukách. Bezpečnostné zložky byly obsadené už takmer výlučně priaznivcami komunistů alebo členmi strany. Tady byl potom ještě třeba faktor voleb v roce 1946, které na Slovensku vyhrála významným způsobem Slovenská demokratická strana. Na Slovensku odhalili protištát respiknutě. V souvislosti s tím zatkli na 150 osob. Tu jsou předměty protištátné činnosti. Zbraně a vysílačka německého původu. Ilegální časopis Nástup s hlinkovým obrazem. Legitimácia členů Tisovho pohotovostného oddílu. Někteří jednotlivci na Slovensku ukázali se jako nepriatelia Československa. Slovenský ľud, čo sa zhromaždil na manifestáciách na rôznych miestach Slovenska, žiada energickú očistu v úradoch a vo verejnom živote. Ten vývoj politický i ekonomický nebyl tak úžasný, jak oni slibovali.
Proto vlastně přišel ten únor 48, proto se ta situace postupně přiostřovala, ty vztahy mezi politickými stranami. Nekomunistické politické síly odhalily také třeba to, že ten zemský odbor bezpečnosti, který byl prakticky zpravodajskou službou KSČ, takže tedy dělá tu podvratnou činnost. Podařilo se jim vlastně na konci roku 47, dokonce tady ten zemský odbor bezpečnosti rozbít, ale jeho kádry se přesunuly do nově budované a centralizované státní bezpečnosti. Víme o dokumentech, které ukazují, že v té době Stalin tlačil na komunistickou stranu Československa, aby urychlila tedy ten proces převzetí moci. Dnes nejsme vítězi rodství. Jsme členy velké slovanské rodiny, čele se Sovětským svazem. Toť síla, kterou na tomto světě nikdo nestojí. Veľká skupina ľudí mala veľmi dobrý dôvod hneď po roku 1948 sa pokúsiť opustiť Československo. Spočiatku Klement Gottwald mal názor, že nech idú a zmiznú z republiky, ale potom bol sovietským veľvyslancom Zorinom inštruovaný, že to takto nemôže byť a že sa musia prijať také opatrenia ako v Sovietskom zväze. Veľmi rýchlo sa prekročenie hranice stalo trestným činom ako nedovolené opustenie republiky a vlastne ten trestný čin tam bol až do roku 1989. V roce 1951 pak byly postaveny drátěné zátarasy i s elektrickým proudem, takže tam potom to bylo velice obtížné, ale v tom období 48 až 50 se dalo přejít třeba s pomocí různých převaděčů přes hranice. Vyberali si vtedy často práve česko-nemeckú hranicu, práve preto, že bezprostredne sa dostali na územie, kde ich mohli ochrániť americké okupačné vojska. Vznikají organizované převaděčské sítě, ktoré pomáhají lidem tajne prchat přes hranice. Riziko odhalení je vysoké. Jednu takovou skupinu vede Ota Tulačka. Úspěšně uniká pozornosti agentů STB. Komunisté ho objeví a zatknou až v září 1949. Příběh Tulačky nebyl dlouho známý. Teprve výzkum jeho vnučky a bádání v archivech odhalili skutečný rozsah jeho aktivit. Dědeček se narodil ve Gdyni, na Domažlicku, vystudoval obchodní akademii, takže potom pracoval jako úředník v dýnských přádelnách. Po válce, když znárodnili akciovou společnost, tak dědeček se nepohodl s komunisty a byl proto tedy přeložen do Prahy. To bylo pro něj ideální potom, že mohl využívat kontakty v Praze a když dojížděl domů, tak mohl doprovázet nenápadně lidi, kterým potom pomáhal přes hranice. Když se dostali už sem na Gdyňsko, tak pak zase na nějakých určených místech došlo k předávání těchto lidí, anebo si přímo vyzvedl Stanislav Liška, velitel stanice SNB, tedy Sboru národní bezpečnosti, který kryl tu nejnáročnější fázi celé té linky převaděčské. Já jsem jenom vnímala to, co vlastně se tady povídalo na veřejnosti, že to tady bylo nějaké velké, že někteří příslušníci toho Sboru národní bezpečnosti, tedy té stanice SNB, že byli popraveni, řada z nich musela utéct. Jsem se domnívala, že ho historikové všechno vybádali a že vlastně už není v čem bádat nebo psát. Ani jsem sama nepřemýšlela nad tím, že bych psala knihy, ale vlastně nakonec ani o dědečkově skupině se nic nevědělo. Tak jsem zašla do archivu bezpečnostních složek v Praze. No a tam jsem pochopila, že vlastně ta jeho aktivita byla obrovská a navíc jsem objevila souvislosti s akcí Kámen, kdy právě v místě, kde odcházeli ti lidé, kterým teda dědeček pomáhal, tak v tom místě zároveň státní bezpečnost nastražila falešnou hranici a lákala tam oběti. Agenti státní bezpečnosti se rozhodnou uspořádat divadelní představení pro vybrané oběti. Hlavním účinkujícím je Stanislav Liška, velitel stanice Sboru národní bezpečnosti. Paradoxní je, že i tento muž je součástí pašerácké skupiny Oty Tulačky.
Akce Kámen se inspirovala skutečnými polními důstojníky Counter Intelligence Corps americké vojenské kontrarozvědky. A tito důstojníci byli rozmístěni v takových vilách podél československé hranice na území americké okupační zóny a v podstatě zachytávali uprchlíky, kteří tehdy na tom jaře 1948, ale i v dalším období ve velkém množství relativně přecházeli hranice a měli v podstatě provést takový základní screening, takový základní šetření, co to je za lidi, jestli to nejsou třeba provokatéři a poslat je dál, pokud byli třeba zpravodajsky zajímaví, tak k nějakému dalšímu výslechu, pokud to byli řadoví uprchlíci, tak je poslat tedy dál do uprchlických táborů. Bylo strašně pro mě zvláštní zjištění a obrovský impuls bádat dál, když jsem zjistila, že Stanislav Liška, který byl tím nejdůležitějším člověkem v té dědečkově skupině, tak zároveň byl člověkem, na kterým stála ta akce Kámen nebo celá ta provokace s falešnou hranicí a německou celnicí. Krátce po puči, bylo to jednoho krásného slunného nedělního odpoledne, vstupuje do místnosti stanice mladý, asi 28 roků starý. Podává mi obálku s otázkou praporčík Liška? Pravím ano, otevřu obálku a čtu. Dopravte doručitele tohoto rozkazu na československo-bavorskou hranici v úseku A a odpovídejte na eventuální otázky vám kladené. Podepsán okresní velitel SNB. Nejvíc mě zarazil ten paradox, že několik lidí, kteří byli nuceni účastnit se provokačních akcí, kdy vodili lidi do pasti, tak zároveň pomáhli lidem dostat se na svobodu přes hranice, což jejich postavení bylo nesmírně riskantní a mohlo je to stát život. Štátna bezpečnosť vytvorila takú klamlivú hranicu pred samotnou hranicou so Spolkovou republikou Nemecko, kde pripravila rafinovanú kamufláž objekty americkej armády, kde boli príslušníci EŠTB prezločení v amerických uniformách. V podstatě vlastně to bylo tak, že ta akce byla namířena původně na proti dvou bývalým zpravodajským důstojníkům, proti doktoru Oldřichu Maláčovi a Karlu Zavadilovi. To byli bývalí zpravodajští důstojníci, kteří pak působili na ministerstvu vnitra, protože po válce se angažovali ve vyhledávání a odsuzování válečných zločinců, stali se prostě nepohodlnými a bylo potřeba je nějak odstranit z těch vedoucích pozic na ministerstvu vnitra. Určitý typ této provokace byl využíván už před druhou světovou válkou, kdy Sověti to využívali proti svým občanům. A ti první vysocí důstojníci státní bezpečnosti, byli to velitelé v Brně, Praze nebo v Karlových Varech, tak to byli bývalí partizáni, kteří třeba byli školeni dokonce v Sovětském svazu. Za tou metodou akce Kámen stáli vlastně ti zakladatelé státní bezpečnosti, byli to tedy takový kreativní lidé, kteří měli prostě schopnost vymyslet takovýto projekt a dovést ho do konce a byli natolik fanatičtí, že se vlastně neštítili v žádné metody. Z ministerstva vnitra přijel osobně vysoký důstojník STB Evžen Abrahamovič a o tom vlastně se dá říci, že to byl takový ten otec téhleté metody. Evžen Abrahamovič spoluvytvářel takovéto výpadové oddělení, které se podílelo na akcích, jako bylo právě zatýkání, prohlídky, a to bylo to výkonné oddělení. Potom do tady té skupiny patřil třeba Amon Tomašov. Amon Tomašov byl velmi zajímavá postava. On měl obrovskou znalost cizích jazyků, mohl mluvit plynně německy a anglicky, takže tu roli toho falešného amerického důstojníka výborně zahrál. Byla to jedna z klíčových postav
To bol Bratislavčan, ktorý bol veľmi, veľmi inteligentný a ktorý bol veľmi, veľmi nebezpečný. Rozumíte již celé situaci? Ptá se Evžen. Povídám, že nezcela jasně, a říkám, že bych rád slyšel od něho, jak a co všechno má býti, aby vše klapalo a nebylo nějakých přehmatů. Vy, postavil se přede mnou, převezmete zítra večer v hotelu rodinu, kterou naložíte do auta. Zastavíte na dvoře zdejší stanice a pak půjdete pěšky směrem k hranici. Přijdete s těmi lidmi až na hráz rybníka k té závoře, co je přes cestu, a tam jim řeknete, že za závorou je již Bavorsko a že není vyloučeno, že na druhém konci hráze budou zastaveni již bavorskou celní hlídkou. To je celý váš úkol. Nic víc, nic méně. Na druhé straně hráze je budou ovšem čekat dva vaši příslušníci stanice, oblečeni v uniformách německé pohraniční stráže, a ti je povedou zpět na bavorský celní úřad, který bude ve vámi a pro mě pronajatém domku v Myslivě. Teď se právě nacházíme na místě, kde původně stála budova, v které byla naaranžována německá celnice a v ní tedy úřadovna amerického důstojníka. Byl to vlastně takový vejminek. Bylo to vlastně takové to poslední místo, kde si ti lidé, kteří byli vlákáni do pasti, mysleli, že mají nějakou budoucnost a že jejich děti budou vyrůstat ve svobodném světě, ale nakonec se tohleto místo brzo proměnilo v noční můru a taková ta představa toho, že vlastně žádná budoucnost už tu rodinu nečeká, že prostě pravděpodobně všichni skončí ve vězení, děti, že budou odebrány nebo že skončí v chudobince. Ty úřadovny, údajné úřadovny, tedy CIC, tam byly prostě, já nevím, americké zboží, vybavení, obrazy, vlajky. Ti lidé, kteří tam vlastně provokovali, tak byli v amerických uniformách, německých uniformách. Těch lidí a těch prostředků a v těch fint bylo použito tolik, že prostě ti lidé neměli jinou možnost, než prostě, že skončí opravdu na té falešné hranici a potom ve vězení. A pak byli ti lidé zavřeni i na dlouhá léta za to, že překročili státní hranici, že byli ve styku s cizí mocí a že vyzradili nějaké informace, které byly důležité pro obranu státu. Všechno bylo vlastně lež, ale někdy se ti lidé to ani nedověděli, že ty hranice nepřekročily. Byla to provokační metoda od samého začátku. Příslušníci Sboru národní bezpečnosti, jejich součástí byla i tedy státní bezpečnost, tak byli pochopitelně povinni dodržovat zákony. A to, že jako správným postupem v takové situaci, když vidí, že člověk neoprávněně opouští stát, by bylo jej prostě zadržet, zatknout a dopravit do vazby a tak dále. Všechno nad to je v podstatě provokace. Nic netušící oběti spolupracují na scénáři vlastní tragédie. Vypovídají před falešným americkým důstojníkem o svém zapojení do protikomunistických aktivit, ať už skutečných nebo smyšlených. Každý z aktérů je v tomto ďábelsky absurdním divadle pouhým hercem. Nikdo není tím, kým se zdá. I Stanislav Liška se navenek jeví jako vzorný komunista, ale aktivně spolupracuje s americkou vojenskou kontrarozvědkou. Stanislav Liška samozřejmě hnedka informoval Američany, že co se tady děje a že teda mu musí pomoct dostat se ven, že to nesnese, že se s tím musí nějak skoncovat, a oni v podstatě mu dali takovou informaci, že ho tady ale potřebují, aby ještě jako vydržel. No ale stejně na základě jeho informací podali protestní noty, to už bylo v polovině června 1948,
ale ministerstvo vnitra se s tím poradilo hravě, zajeli za Liškou a nechali si od něj podepsat, že se žádné takové akce v jeho rajonu nekonají. Stanislav Liška, on neznal ty oběti, takže on je nemohl předem varovat, ale jediný, co udělal, protože dostal za úkol vytvořit tabulky v tom domečku, který byl vyveden jako německá celnice, tak měl za úkol napsat tam Wachzimmer a komandant. A on tam zároveň dělal gramatické chyby a doufal, že ti lidé, kteří tam přijdou, že si těch gramatických chyb všimnou a že tak vlastně budou opatrnější třeba v těch svých výpovědích. Nešlo to použít tak, že by prostě kterýkoliv uprchlík tam zabloudil, musel tam být vlastně zaveden. Navíc se jednalo o složitý proces, protože tam museli být lidé převlečení do amerických a německých uniform, musela být vytvořena atmosféra pomocí různých rekvizit, že se tedy jedná o americkou úřadovnu. Většinou by se dalo říci, že šlo buď o majetkové případy nebo politické případy a případně šlo třeba někdy o zlikvidování nějaké odbojové skupiny. Třeba ten první případ úplně, kdy byla zatčena na falešné hranici rodina Jana Prošvice, tak tam šlo vyloženě o majetkový případ. On už přišel o továrny, které mu byly znárodněné, ale tady měli dokonce sebou spousta peněz, šperky a to všechno se potom dostalo do rukou Státní bezpečnosti, dokonce i do rukou sekretáře velitele Státní bezpečnosti, který zastupoval Rusko. Akce Kámen vyvolávala i určitý takový prostor pro zneužití ještě jako mimo tu STB. Byli také falešní převaděči, kteří někteří byli zapojeni i do činnosti Státní bezpečnosti, ale na svoje vlastní triko převáděli lidi, přitom je třeba vraždili, okrádali. Takové případy byly také v těch západních Čechách. Já si troufnu říct, že vůbec netušíme, kolik lidí tam bylo vlastně zahrabáno, protože pro lidi, kteří odešli do zahraničí v té době, tak neexistovala prakticky možnost, jak uvědomit svoje blízké doma, že se jim podařil útěk. Mohlo se stát, že někdo zmizel prostě jakoby do světa, nikdy o něm neslyšeli a mysleli si, že prostě kdesi žil a zemřel a on ve skutečnosti třeba vůbec neopustil území státu. Tam nenajdeme stopy leckdy ani v těch archivech Státní bezpečnosti. Obdobné akcie se uskutočnily i na území Slovenska, na slovensko-rakouskou úseku hranice, kde priamo príslušníci STB slúbili za nejaké informácie niektorým vybraným politickým odporcom, že ich prevedú cez hranicu do Rakúska. Nieslo to podobné znaky, pretože boli zadržaní alebo zastrelení pohraničnou strážou podľa toho, čo presne štátna bezpečnosť sledovala. Konec akce Kámen, myslím, že tam by asi byly dva faktory. Jedním byl ta výměna v personálu Státní bezpečnosti. Tahle ta zakladatelská generace, která měla prostě tu kreativitu, takové ty šílené nápady, tak na tom přelomu 40. 50. let je vlastně odstraněna ze Státní bezpečnosti. V roce 51 byly rozsáhlé čistky, které souvisely s čistkami v komunistické straně. A druhým důvodem tedy bylo to zdokonalení státní hranice, protože předstírat, že někoho převedu přes dráty s elektrickým proudem a dovedu ho na stanici CIC, to by bylo ještě mnohem, mnohem komplikovanější a asi už by to nebylo tak důvěryhodné. Přesný počet obětí akce Kámen není dosud znám. Odhady mluví o desítkách nevinných lidí. Mnozí byli donuceni k útěku provokatéry a agenty STB. Žádný z viníků nebyl nikdy odsouzen. Evžen Abrahamovič dokonce za mimořádné zásluhy získal čestné vyznamenání. Ta historie toho místa není snadná a ty rány jsou tady pořád otevřené. Řada lidí
to prožívá to, co se tady stalo v roce 48 a vůbec do 89. Prožívají to, jako kdyby to bylo před několika týdny. Akce Kámen je fascinujícím projektem, fascinujícím jevem v těch dějinách státní bezpečnosti, ale na druhou stranu je to ukázka toho, že komunistická diktatura absolutně nerespektovala zákony. To byl prostor pro zločiny, prostor pro jakékoliv opatření, které je využitelné. Účel světí prostředky bez ohledu na to, co vlastně přinese. Thank you.